dalšího videa z Shake and Fidget. Právě se nacházíme na mistru Masakerovi, kde si můžeme dát rovnou kolo štěstí. Mohly vypadnout houbičky. Kámen, super. Půjdeme do pevnosti. Super, vylepšilo se mi to. Jo, tak můžeme zaútočit. Tady. Jak můžete slyšet, jsem trošku nemocný, ale tak i tak to natočím. A asi bych to nechal. Drahouka můžem těžit, tak. Zkusil by jsem arénku. Tady. Úplně v pohodě. Jo, a dneska ráno jsem tady sundal podzemko stinný a padl mi tady ten opasek, ale bohužel je nepoužitelný, protože je na všechno a navíc nemá slot. Počkejte, já jsem vlastně neuložil ten souboj, no. Podívám se. Neuložil, ale já jsem ho vyfotil, tak vám ho můžu ukázat, tak počkejte. Tak, tady to můžete vidět, pokud si pamatuju, tak VAR vzal někam semka, takhle, potom Mage vzal asi sem, vzala asi semka a já jsem prostě dal takhle 2 kritiky a on padl, takže super. Tak my se vrátíme na Shakea. Tak jsem tady zpět a my se můžeme vrhnout do podzemka. Tady jsem byl, ten by zítra měl padnout, takže super. A šel bych asi do stinnýho. Tyjo, tak tady nevím, ale kam. Já bych zkusil asi zabijáka. Jo, zkusíme ho. To je, aha, inteligence, takže. No, dobře si ubral. Teď potřebuji 2 kryty. Kryt, hezky, vydrž a kryt. Nevadí. Teďko musí dát, ale ne. Ještě vydrž. Ne. Ještě kryt a vydrž. Kryt, ne. To si děláš srandu, kdybych dal kryt, tak je dole. Ne. Dáme na ně ještě houbičku. Tenhle jestli nepadne, tak nevím. Tak ten asi nepadne, super. Tak můžeme zkusit aspoň písečnou bouři, jestli nepadne. Ty by se asi nechtělo. To asi chtít nebude. Ale hezky jsem i ubral. Tak, ještě jsem nebyl u mazlíčku, tak dáme vodu. Aha, tak byl. Tak, tady jsme byli už všude. Tak se přesuneme na další postavu. Právě se nacházíme na Gumidovi, je na světě 9, českým. Máme tady hospodu, tak si ji odklikneme. Tak, to můžeme dát mazlíčkům, tak. Počkat, tady, jo. Tak, můžeme tady rovnou zkusit. Vodu máme, dáme vodu. No, snad to dáme. Super. Taky můžeme nakrmit. Je super, že mi tady dneska ráno taky padl ten černý drahokam, jenomže já nevím, jestli ho mám nasadit. No, když tak můžete napsat do komentářů, jestli ho mám nasadit. Já tady nemám ani elíky. Tak nasadíme tyhle malý aspoň. Tak. Tak. Tak dáme kolo štěstí. Jestli nepadnou houbičky. Nezlobil bych se. No tak aspoň zkušenosti.
Rovnou si tady odklikneme cech. Tak. Dáme arénku. Bychom měli dát, tak. Tady si to taky odklikneme. Dáme těžit drahokam. No a jdeme zkusit podzemko. Takže tady jsem byl. Tak. A máme tady hvězdný tolar. Ona dává úplně nehorázný kritiky. No třeba za 1,5 milionu a to se teprve rozjela. No, za 2. No, ta ubere málo. A mě jestli nedá kritik a já budu kritovat, tak je možnost, že jí dám. Ještě kryt? Ta dává strašně velký kryty. Tak dáme tornádo, ať máme jistotu, že to dáme. Výborně. Tak, dáme si hospodu. A ještě jsme nebyli u mazlíčku, si myslím. Nebo byli? Byli, aha. Tak se přesuneme na další postavu. Tak jo, právě se nacházíme na mistru Masakarovi na TV2 dánským. A právě mi tady vyjelo, jestli nechci prostě jako okomentovat tu hru. A že za to dostanu 5 houbiček, tak kdo by to nebral, že jo? Tak tady máme 7 houbiček, což je super. Takže si dáme hospodu. Aha, tak ne. Koukne se do pevnosti. Ať je to síla. Bože, už se to zase seká. Tak co padlo? Aha, štěstí. Tak dáme arénku. Nebo víte co, já se vám ozvu, až se mi to odsekne, protože tohle se fakt nedá, tak počkejte. Tak jo, jsem tu zpět. Tohle to se mi stává furt skoro, protože můj internet, že jo. Tak, cech. Můžeme se vylepšit a půjdeme do... Jo, mám elíky. Tak si vylepšíme a půjdeme podzemka. A tady bychom to měli rozsekat. Ale já nevím na koho. Tam to bylo, já vím, že ten pavouk byl 42, ale tak to je ten je na obratnost, takže tam mám menší šanci, že bych ho dal a vidíte, že tady jestli mi nedá kryt a já dám. Tak padne. Ale nesmí vydat kryt a já musím. Aspoň jeden kryt. Teď. Hezky. Ještě? Teď musíš. Dobře, tak já bych asi zkusil radši toho pavouka. Jo, tak je to tarantula, no, tak se splet. A super, padl. Takže si uložíme souboj a zase bez epiků. A level 38, taky super. Takže si vylepšíme štěstí. Potřebuji nějaký ten kryt na toho elementála, nebo jak se jmenuje. Je to elementál, ne? Jo, je to elementál, tak ho jdem zkusit. Ale ten musí padnout, jestli dám kryt, tak to je jasný, ale mě nesmí dát. No a to už je špatný, jo, to už je špatný. Kryt. Teď.
takový kousek, teď kdybych dal kryt, tak padne. Tak ještě máme 2 houbičky, tak to by mohlo ještě padnout. Teď dej kryt. Bože. Bude nějaký souboj, kde dám aspoň jeden ten kryt. Teď. Teď. Hezky. Ano. Jo, je dole. A zase bez epiku. Ale tak level up bude, ne? Aha, tak nebude. No nevadí. Takže my se můžeme zase vylepšit. Štěstí. A máme poslední houbičku. Tak. No, může zkusit arénku. Tak, to jsme dali. A na koho teda mám útočit? Zkusíme bose. 1 houbičku dáme do bose. No, nevím jak to dopadne. To bych potřeboval ještě asi drahokamy. Aby pad. I když jednou jsem pána temnot dal s lukem v levelu 35, takže... Ale tak tohle je vár, tak to asi nepadne. Tak, tady máme hospodu a kolo štěstí se ještě zatočíme. Zkušenosti, nevadí. Tak my se přesuneme na další postavu. Právě se nacházíme na Kyblíkovi, kde mám líky. A ještě si nasadíme obratnost. Tak, odklikneme si hospodu. Výborně. Drahokam netěžím, aha. Tak ho budu těžit teď. Odklikneme si cech a šel bych se vylepšit. Tak, to by stačilo. A zkusíme znova kobru. A ta by mohla padnout. Už ji docela i dávám. Teda jako pokud dám kritik. Teďka to vypadalo beznadějně. Kritik. Hezký, ale ona mi dala. No nic. Tak zkusíme arénku. Tady ten třeba. Ten to asi hraje. Nebo jsem až tak velká lama, to nevím. A tady máme kousek zrcadla, tak ho vezmeme. Rovnou přeskočíme, takže si ho nasadíme. Tady. Tak. Dáme další hospodu. Tak, to je všechno. Tak my se přesuneme na naší poslední postavu. Právě se nacházíme na Unicornovi LP. Tu postavu jsem si založil včera na světě. Jaký je to svět? Jo, na světě 25 českým. A založil jsem si to vlastně s mým fanouškem. Jmenuje se Ondra 300, vlastně jsem mu dal i tu postavu, o který jsem dělal soutěž. Takže dal bych si arénku. Co tady dělá jednička? Jo, už je to dobrý. Tak já myslím, že tady asi nemáme ani šanci momentálně něco dát. Počkejte, já se podívám. No, zatočíme si ještě kolem štěstí. Jsem tu zpět a právě se stalo to, co jsem ale vůbec nechtěl. Prvně, když jsem to natočil, tak jsem to ani nedotočil, protože mi mobil psal, že mám plnou paměť. Jo, tak jsem něco vymazal a potom jsem došel dotočit. Jenomže já jsem to dotočil a omylem jsem máčkl tlačítko delete. Takže se to vymazalo.
Takže já se vám teď chci omluvit, že nebylo video z tady té postavy, ale tak dali jsme tady jedno podzemko a to byl ten zombík, nevím jak se jmenuje teďkom. Tak tady máme hospodu, vezmeme tu helmu. No a strašně moc se vám omlouvám. To jsem vůbec nechtěl, aby se stalo. No tak nic, já doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, tak nezapomeňte dát like, po případě odběr, já se s váma loučím a čau.